저기요, 꽃 좀 사주세요. 부탁합니다. Zelenou teplávkovku nemám, uniformu úplně taky ne, ale tohle je opět perfektní barva na pep stejná růžová. Ano, ani mně se momentálně nejpopulárnější show na Netflixu nevyhnula. A pro případ, že vám ano, tak mluvím o novém korejském seriálu o Jingo Game, neboli Hra na oliheň. A při sledování tohoto seriálu jsem si povšimla jisté fráze, kterou tam často používají. Putakamida. Putakamida. Přeloženo jako? Putakamida. Putakamida se dá tedy přeložit jako prosím. Každopádně to není jediný způsob, jak se v korejštině dá prosím říct, nebo jak někoho o něco požádat. A v tomto videu si to právě projdeme. Annyeonghaseyo yeorobun, nenjiibnida. A pokud sledujete mé lekce, tak jste se nejspíš s jedním způsobem, jak říct prosím, nebo jak někoho o něco požádat, už setkali. A to s frází juseyo. Juseyo. Juseyo každopádně neznamená prosím. Juseyo doslova znamená dejte mi, nebo dejte mi prosím, ve zdvořilé řeči. Skládá se totiž ze slovesa čuda a koncovky sejo, kterou právě používáme ke zdvořilému příkazu. Kogiro gaseyo, mesijiril ssseyo, yogi boseyo. Chamgaja yeorobun-un, ape issneun case-reul hanasik gajeogaseyo. A s tím tvarem čuseyo se právě nejčastěji potkáte například v restauracích nebo v obchodech, když si něco objednáváte. Kape latte hana čuseyo. Kape latte hana čuseyo. Mekču dujan čuseyo. Mekču dujan čuseyo. A jelikož to jsou zdvořile napsané věty, překládají se přirozeně do češtiny nebo i do angličtiny i s tím slovíčkem prosím. Dejte mi jedno latte, prosím, dejte mi dvě piva, prosím. I když v té korejské větě vlastně žádné přímé slovíčko prosím není. A ani se tam nedává. Protože ten zdvořilý tvar věty samotný stačí k té prosbě. A pokud přece jen chcete přidat na trochu té zdvořilosti nebo zdůraznit tu prosbu, tak se k tomu tvaru čuseyo často přidává slovíčko tom. Tom. Kape latte hana tom čuseyo. Mekču dujan tom čuseyo. Tom je taková zkrácenina od slovíčka chogum, což znamená trochu. Ale v téhle frázi s tím čuseyo, tom čuseyo, se to doslovně nepřekládá jako trochu. Jakože ve smyslu dejte mi trochu dvě piva, prosím. To ani nedává smysl. Jo? Nepřekládá se to jako trochu. Jenom si pamatujte, že to prostě zdůrazňuje v té frázi tu prosbu. Tom čuseyo. Ovšem, ten tvar čuseyo se nepoužívá jen v tom doslovném významu dejte mi něco, prosím. Čuseyo se dá připojit i za jiná slovesa, čímž právě potom vyjádříte tu prosbu. Towa čuseyo. Towa čuseyo. Znamená pomozte mi, prosím. Towa je od slovesa topta. Topta je infinitiv. Slovesa pomoct. A vyčasované do přítomného času je towayo. Towayo. Pomáhám. Nebo někdo pomáhá. A s tím tvarem čuseyo to funguje tak, že jak máme to vyčasované sloveso towayo, tak to jo na konci půjde pryč a připojíme k tomu čuseyo. A je z toho towa čuseyo, což znamená pomožte mi, prosím. A takhle to funguje i s ostatními slovesy. Uf, towayo. 창문을 열어 주세요. 창문을 열어 주세요. Yolda je sloveso otevřít v infinitivu, takže vyčasované je 열어요. Takže můžu třeba říct 제가 창문을 열어요. Otevírám okno nebo otevřu okno. A znovu, pokud z toho chci udělat otevřete okno, prosím, někoho požádat, aby otevřel okno, tak to joro jo, to jo se dá pryč, dá se k tomu čuseyo, je z toho joro čuseyo a znamená to otevřete, prosím. O, půrl ko čuseyo, a čoňogl jori hečom čuseyo. Čarej se jirona čuseyo. Kut jim sa čuseyo. Putakamnida. Putakamnida. Putakamnida se pak dá často využít i ještě jako větší vyjádření té vaší prosby. Například u té věty Chonyogul yorihe chomchuseyo. Žádáte, aby někdo uvařil večeři. Žádáte ho o prosbu a prosba nebo žádost je v korejštině právě putak. Putak. Dáte k tomu hada a je z toho sloveso putakhada, což znamená žádat nebo prosit. Spolubydlící mě požádala, abych uvařila večeři. Požádala mě putakhesoyo. Putakhesoyo.
Takže by za mnou přišla a mohla by říct: "Chonyogil yorihae jomjuseyo. Butakhaeyo. Uvař prosím večeři. Moc tě prosím." Tak ovšem, pokud si do překladače například zadáte slovíčko prosím, aby vám to přeložilo do korejštiny, tak vám dost možná vyjede slovíčko cebal. Cebal. A cebal, ano, znamená prosím, ale cebal prý zní dost zoufale, když ho použijete při té prosbě. Když někoho o něco prosíte a řeknete cebal, zní to prý dost zoufale. Takže například pokud byste například řekli cebal mul čuseo, tak by to v tom kontextu mělo znít spíš něco jako cebal mul čuseo. Znělo by to jako, že máte fakt žízeň. Jak to říká cebal? Cebal, nebal hanbom mám mikko doažo. Cebal, ane, jaké putaka kebo. Takže toto byly tři různé způsoby, jak se dá v korejštině říct prosím, nebo jak někoho o něco požádat. V podstatě je v závislosti na tom, jak moc jste zoufalí, jak moc chcete někoho prosit. Děkuji vám za zhlédnutí, kam se vám dá a kudoke čuseyo, cebal!